Dobrý den. Tak děkuju za představení. Máte se dobře? Kdo se má dobře? Jo. A kdo se nemá dobře? A proč se nemáte dobře? Jo. Moc kalíte. Tak, já bych vám tady dneska chtěl říkat něco o módě. Já donedávna jsem módě vůbec nerozuměl a nějak jsem u ní skončil a je u ní spousta holek, tady je málo holek, což nevím, jaká je vaše cílová skupina. Zeptám se, kdo z vás má na webu holky? Nebo ženy, pardon. Ženy? Takže tak 40%, jo, je to tak zhruba to vycházelo. Já bych vám asi nejdřív řekl něco o naší cestě, protože naše cesta byla poměrně dlouhá, ale byla poučná i pro vás, protože jednu dobu jsme se živili tím, že jsme se živili afilem. A tak vám k tomu řeknu nějakou zkušenost. Původně Zůd byl tohle. Zůd byla myšlenka, kde jsme chtěli spojit fanoušky značek s těma značkama. A chtěli jsme dokopat ty značky k tomu, aby dělali pro ty fanoušky něco víc, než jen, že udělali facebookovou stránku. Chtěli jsme dokopat k tomu, aby pro ně dělali eventy, akce, slevy, VIP parties atd. A přestože jsme to dělali s Josefem Havelkou, který v tom marketingu působil docela dlouho, já jsem 7 let předtím prodával klientům onlineové kampaně, tak jsme narazili. Prostě blbě jsme odhadli ten trh, netrefili jsme to a nerozhejbali jsme ty klienty. Prostě ty marketéři přece jenom platí hypotéky. Každý z nás, když platí hypotéku, tak je tak trochu sevřený na o něch místech, takže se bojí nových věcí. Takže jsme to nerozhejbali. A z toho jsme se posunuli do nadnakupovače, druhý business model. Nadnakupovač byl hezký pokus, tam jsme zjistili, že hrozně dobře funguje lifestyle, že lidi jsou ochotní sdílet věci, které se týkají módy, hadrů, baví se o tom, baví je to, prostě jako fungovalo to. Takže vlastně tam se začínal profilovat takový velice silný segment a my jsme třeba ty lidi posílali do zahraničí na ASOS a další weby za POS a další, kde si můžete tu módu nakoupit v zahraničí. A byli jsme napojení na jejich afily, celkově jsme měli nějakých 180, minimálně 180, kolem 200 afilů, který jsme měli prostě napojený a z toho jsme chtěli sosat peníze. Tam se ale ukázalo, že sice to perfektně konvertuje z hlediska toho prokliku, že ty lidi fakt začalo zajímat, ta moda je bavila, prostě klikali na to, CTR-ko 1,5% a víc, famózní. Jenomže nenakoupili v zahraničí, oni se báli. Takže tam jsme došli k závěru, že tak fajn, ale funguje móda a vůbec lifestyle. Tak co s tím? Tak jsme zkusili z toho zahraničí nakoupit ty věci, jako v malým, nakoupit je do Čech a vlastně jakoby přeprodávat. A nebo jsme vlastně to za ty lidi objednávali pak. Jenom aby jsme si ověřili tu hypotézu, že ta bariéra hodně v tom zahraničí. No a tam jsme zjistili, že oni se přestali bát, že nakoupili, i když my jsme to třeba zrovna neměli, což byl jako další problém pak s delivery a on to někdo už vyprodal mezi tím a hrozná džungle. A mezi tím jsme scháněli nákupčí. Nákupčí módy v Čechách, absolutní tragédie. Jo, prostě tady s tím vůbec nikdo nemá zkušenost, my jsme chodili do Teska, do různých jako obchodů a nikdo to v Čechách nenakupuje, protože ty řetězce tady, ty to všechno jenom jako přeprodávají, ty to nenakupujou. No, nakonec jsme našli nákupčí v Anglii, stáhli jsme ji teda nakonec Fashion Days ještě jednu a rozjeli jsme vlastně vlastní nákupní tým a skončili jsme u pravýho, nefalšovaného e-commerce. Já k tomu řeknu takovou veselou historku, že jsme seděli s Oldou Bayerem, mým parťákem a říkám mu, hele Oldo, je to špatný, jediná cesta, třetí business model, která vypadá jakoby schopně, je, že to bude muset sami nakupovat a všechno dělat, protože
prostě ten přeprodej nefunguje. My nejsme schopni ten brand držet v rukou, protože ve chvíli, kdy nedržíte v rukou třeba to dodání, to, že máte něco skladem a tedy, tak to lidi nasíráte často. Protože něco přeprodáváte a když něco přeprodáváte, tak to prostě nejste schopni garantovat. A ty lidi, a my jsme nasrali spoustu lidí. Jo? A říkal jsem, víc už ten brand jako nesnese. My už jsme nasrali takových lidí, že už to je tak jako na hraně, pak už ten brand může úplně pohřbít, odepsat veškeré investice do toho a jedeme znova něco jiného, jdem prostě. A Olda říká, hele, já nebudu investovat do e-shopu. Což bylo trochu komplikace v tu chvíli, ale zůd tady je, takže nakonec jsme se nějak dohodli. V tuhle chvíli to jsou nějaké čísla naše. My a dostanu se dál k tomu, co si myslím, že je důležitýho v případě módy, jo, co jsem se zatím naučil. A móda je, to je velice zvláštní svět. Já jsem začal jezdit třeba na veletrhy. Já jsem nikdy v té módě nebyl, nikdy jsem nebyl v e-commerce. Začal jsem jezdit s těma nákupčíma na ty veletrhy a dívat se, co ty lidi, jak na to reagují. A my jsme se jakoby hodně začali jako zůd zaměřovat na značky, které tady nejsou v Čechách. A který třeba v zahraničí během pár let prokázal jako velice rychlej růst jako v retailu. To znamená, že ukázali, že ta značka má velký potenciál rychlého vzestupu. Protože mně připadá, že u té módy je to stejně jako v těch médiích před, já nevím, 8 lety. Protože v té době docházelo k takové fragmentaci trhu, kdy vlastně stačilo, původně vám stačila jedna televize, jedno rádio, jeden print a pustili jste to tam a bylo vystaráno. A postupně docházelo k tomu, že už nestačila televize, že jste museli začít kombinovat ty cesty a podobně to funguje u těch značek. Ty lidi si víc a víc začínají hledat svoje značky. Oni všichni nechtějí chodit v H&M-ku nebo nechtějí chodit v CNA, nechtějí chodit v Nextu. Ty holky zejména to docela řeší a třeba je docela zajímavý, kabelky nebo boty, tam ta značka není vůbec důležitá, nebo není tolik důležitá, to může jít neznámá značka, oni to vyzkoušejí. A to je jako spousta poučení. Budeme soutěžit. Soutěže tady jeli, tak budeme soutěžit. Trh, kolik si myslíte, že se prodá v Čechách, v kamenných obchodech, jakoby v hadrech, botech a těchto v tom jakoby fashion segmentu. Za kolik peněz se prodá v kamenných obchodech, jak velký je ten trh, u jak velkého koláče sedíme potenciálně? Odhady v miliardách. 150. Vy na to vidíte, ne? Hlejte, sice na to vidíte, já mám tady kreditní kartu, snad ji zaktivovali. Je to 40 miliard, aspoň se přiznal. To nebylo za to, že to uhán, to bylo za to, že se přiznal. Jako to se cení, to v dnešní době není úplně klasický. Takže to je jakoby koláč, u kterého sedíme. Jdeme dál. Trh online móda. Dáte třeba dokupy, jako když si představíte, co jsou ty modely teď v módě, jakoby, který fungují jako retailově. Co to je? Tak třeba příklad je klasický e-shop nějaký. Jo? Dalším příkladem jsou třeba nákupní kluby. Jo? Nákupní kluby znáte, to je třeba Fashion Days, Big Brands. V zásadě to je o tom, že ten model funguje tak, ten je nějaký docela hezký, jako z hlediska cache, že vy si řeknete, budu prodávat tenhle výprodej, tenhle udělám. Výprodej znamená, fashion je o tom, že se všechno otáčí tak rychle, že vy vlastně, třeba my nakupujeme teď 3/4 roku dopředu. No, a vy musíte odhadnout, což je strašně těžký, co za ten 3/4 rok pojede. Jo, a vlastně velice často v tom fashionu se netrefíte. Takže vám zbyde na skladech, nejenom na našich, teda, ale hlavně u těch značek, vám zbyde obrovské množství těch produktů. Co s nima? Jak se jich zbavit? Jak se jich zbavit, abych si nepodrazil cenu jakoby v tom klasickém obchodě. Takže řešej, kam to odvezou a kde to prodají. Takže třeba anglický trh se pak odveze ideálně někam do Evropy, ideálně někam do Rumunska nebo do Ruska nebo do Turecka.
a tam se to vyprodá třeba ideálně skrz ty nákupní kluby s nějakou slevou. Ty věci jsou většinou hodně starý, protože tam někde dlouho ležely, ale zase je na to dobrá cena a ty nákupní kluby to dělají tak, že vlastně si vyrezervují nějakou část toho stoku, který někde leží, tu vyprodávají a ve chvíli, kdy mají ty objednávky, tak si to finálně koupí a dodají to těm lidem. Což je dobrý z hlediska cache, nevýhoda je z hlediska té doby dodání a z hlediska toho, že vždycky na tom skladu někde někdo udělá chyby. Což znamená, že vy prodáte věci, které nikde nejsou. A to ty lidi nasírá. Takže to je jakoby třeba nákupní klub. Máte nějakou další představu, kde se prodávají teď hadry? Prosím? Outlet. V tom onlineu? Nemáte pití? Pití? Prosím? Flair je super nápad. V zásadě my jsme si to jako rozsegmentovali. Tak existují nějaký nákupní kluby. Pak existují nišové trhy, což je nějaký specifický třeba e-shop, který se zabývá jenom něčím pro lidi, kteří mají rádi streetovou módu třeba, jo, nebo mají rádi hip-hop. Je speciální hip-hopový obchod. To je dobrý niš, tam si můžete jakoby vnořit a říct si, tak jo, tady ten trh maximálně jako zpenetruji a obsadím. Tak jsou segmentové obchody, které se třeba týkají jenom kabelek. Jo? Někdo prodá, je v obchod, který prodává třeba jenom boty. To znamená, zaměřím se na jeden segment. Pak, děkuju. Když tak to stlumte, ať tady. Dobrý. Tak jsou nákupní galerie, což je třeba mall nebo kasa. Kasa asi neprodává hadry ještě, ne? Nebo prodává? Teď nevím, paní už odešla. Já jsem tady osvícený. Pak jsou aukce, což je vlastně aukro. To bych řekl, že je vlastně to, kde se teď protočí nejvíc těch peněz, protože oni existují výzkumy, že těch peněz se v tom protočí docela hodně. Mě by zajímalo, kde všechny ty peníze ležejí. A pak jsou nějaký handmade věci, viz flair a různé výměny. To znamená, existuje třeba web otoč.vohos a další, který prostě se zaměřují na to, že to točej nějak, vyměňte to, co vám někde zbývá. Tak to jsou nějaký modely, které teď fungují v tom onlineu. Další kvízová otázka. Meziroční nárůst hledání oblečení a bot na vyhledávačích. 200%. Vyhledávání zatím. 366. Tyhle, se říká krize a tady je optimismus. Ale to letí. Ne, 45%. Tam byl nějakých 40, byl někdo blíž? Tak pošlete to paní, když se to cestou ztratí, řekněte. Což mě překvapilo, mě se to docela jako překvapilo jako pozitivně, jo? Že to číslo není tak malý, 45% nárůst, kdo to dneska dělá. Druhá věc jsou ty prodeje ještě. Tak, tipnete si, co znamená tahle barevná škála? Kolekce na příští rok. Jo. To se k sobě hodí. Tohle jsou třeba, tohle jakoby charakterizuje trochu Čechy, respektive Češky, protože tohle jsou barvy bot, které nejvíc ženy na Zootu nakupují. Jo, máme zelený, různý, ale prostě tohle jsou ty barvy, které třeba se teď jakoby nejvíc prodávají. Někdo tady říkal barvy zboží? Někdo tady byl takový? Jo, tak pošlu kartu. A čím se volně dostáváme k tomu, že vlastně Zoot jako takovej já beru za posledních třeba 6 měsíců nebo 7 měsíců, protože my jsme v květnu udělali takový relaunch Zootu a to bych bral jako takovou chvíli, kdy jsme vykopli konečně jakoby pořádnej
a jsou tam obrovské rezervy ještě, nebo aspoň já je vidím v tom, ale pořádný e-shop, jako jak si myslím, že by fashion e-shop měl fungovat. Takže byl tam někdo na Zootu třeba za poslední 3 měsíce byl někdo na Zootu? To jo, to je dobrý. A zejména ženy tady, jestli když byl někdo na Zootu, jaká byla zkušenost? Měli jste dobrou, špatnou, jak to dopadlo? Jo, a objednali jste i něco? Jo, a... Vlastně my celou tu firmu teď točíme kolem jedné věci. My jsme si řekli, fajn, jak uděláme lidem radost. Lidem jsou pro nás naši zákazníci, naši dodavatelé, naši parťáci a naši zaměstnanci. Parťáci jsou vlastně, to jste vy tady všichni. Otázka zní, jak vám udělat radost? Co by vám udělalo radost? Zkuste, bude Ježíšek, já jsem Ježíšek. Já jsem si ráno chtěl vzít tričko I love Ježíšek, ale zjistil jsem, že ho mám v pračce Ježíška. Takže mám I love salát. Mimochodem, to jsou trička, kdy my jsme si s tou udělali jakou srandou, kde jsme různý série k Vánocům. I love salát, I love kapr, I love Ježíšek. A třeba ty trička my jsme teď ani nestíháme dovyrábět, protože jich prodáváme řádově stovky denně. Že lidi to jako začalo děsně bavit. Takže si jakoby různě jakhle hrajeme a k tomu se ještě dostanu. Co by vám udělalo radost? Zvednout provize. Kolik musí být provize, aby vám udělala provize radost? 50. Tak. Máme tam 50. 50 bude. Dobře, 50, ale s platností cookies na... Dobře, a 15 už je to, co vám začíná dělat radost? Jo, už se s tím začíná dát fungovat? No tak jo. A co kdyby bylo o trochu méně cena za klik? A nebo radši 15? Já si myslím, že bychom se dovolili. A proč to záleží na zboží? Provize v té modě napříč tím segmentem, jako jsou segmenty, kde je o trochu lepší, třeba kabelky, a jsou samozřejmě segmenty, kde už je to horší, ale ta moda má tu výhodu, že ty provize jsou tam dobrý, a jak jsem říkal, tu nevýhodu, že je těžký to trefit. Takže 15% si třeba myslíte, že už je něco, co vás jako začíná zvedat ze židle. Koho 15% zvedne ze židle? A jako klikne aspoň. Jeden, tak to je, tak co to je, tyjo? Jo, tak možná, no. Já ještě k tomu, já bych se teď dostal, máme chvíli času, já se dostanu k tomu třeba si porovnat a říct si, já jsem udělal i business model už na konci, jo, že prostě nám to spočet, jako jak vám to vyjde. Jenom rychlý porovnání třeba k tomu Zootu. Když si vemu Zoot, kdy my jsme třeba před měsícem si řekli, že neprodáváme nic, co není skladem. Prostě jsme vyházeli všechno zboží, které jsme měli třeba přes XML ze zahraničí, přímo když jsme byli dopojeni do těch skladů, že i to XML nefunguje stoprocentně. Takže v tuhle chvíli vlastně Zoot dělá to, že každý den launchuje nějakou denní kolekci. To znamená, každý den je tam nějaká nová kolekce a každý den o tom jde mailing. Mailing v tuhle chvíli chodí na nějakých třeba 130-140 tisíc lidí. V tuhle chvíli to jedeme každý den. Jak, který to už bychom se bavili, zase bychom tady nahrával kolegům o tom, jak dělat mailingy a td. I tam máme rezervy, ty mailingy máme členěny třeba muži, ženy, v tuhle chvíli třeba s mužem a budeme pracovat i jinak než s ženama. Ženy jsou takový, že je to baví konzumovat, baví se na to dívat, baví se jako tím hrát, je to prostě, třeba jsme dělali jeden úlovek dne, kdy byla, to jako další věc, že každý den děláme nějaký úlovek dne, to je jedna jediná věc,
která je za super cenu. Srazíme ji prostě 50% dolů třeba. A ta vlastně docela zajímavě tahá trafik a docela hodně se prodává. My jsme schopni prodat těch úlovků dne třeba 200. Jo, takže tam to jsou takové jakoby hlavní dva teasery. Úlovek dne, denní kolekce, což dělají nákupní kluby. Doba dodání třeba je 20-40 dní u toho nákupního klubu, než skolektujete, dostanete to z těch skladů a tedy. Cenová hladina, my se držíme níž. My jsme si prostě řekli, že zajímavé, hezké věci by prostě tričko má stát třeba do 500 klidně, boty mají stát klidně do 1000 a je vidět, že my tam, že my paralelně třeba jsme zkusili prodávat nebo prodáváme věci v mixeru nějaký, jakoby nějaké věci, které distribuujeme, protože jsou značky, které už tady na tom trhu distribuujeme. A tam přesně vidíme, jako jak senzitivní jsou v poslední době ty lidi na tu cenu, ale je to zase něco, co nám hodně nahrává, protože třeba zatímco mixer nebo tyhle prodejny, přesně jak říkala kolegyně tady, tak ty nákupní centra mají teď trošku problém. Zatím nenastoupili na úplně tu křivku, měli jeden z nejhorších listopadů za posledních 10 let. My jakoby vidíme stabilní, jakoby furt růst, jo, když říkám desetinásobek, samozřejmě, že jinak se roste z malých čísel, ale pořád jsme schopni každý týden jako jít nahoru třeba o 10, 20, 30%, jo. Pořád ještě to jde. A ty čísla už nejsou úplně malý. Já jsem jenom pro vás, co si myslím, že je důležitý, když my třeba jsme hledali ty afily, a co si myslím, že na co se musíte dívat, když přemýšlíte o někom, jestli si vemete jeho kreativu, jestli mu pomůžete prodávat. Strašně důležitý je ten samozřejmě obsah. Jo? To znamená, v případě módy a hadrů je to o tom, o těch značkách, které prodáváte. Protože jsou velké značky, nejvyhledávanější slovo na Heurece je Guess, který ale mají obrovský problém a my jsme se v tom spálili, velká kauza Lacoste, kdy si hlásíme se k ní, kdy velký značky prostě mají ten problém, že jsou strašně kopírovan, strašně, jakoby má v Čechách, třeba my když jsme zkoušeli objíždět velkosklady v Čechách, tak v těch velkoskladech leží třeba 70-80% fejků. Jako reálně, prostě to jsou věci, které jsou padělané, které se vozí jakoby zase z Turecka, třeba z Číny. Z Číny je všechno, ale ono záleží, kde to jakoby vyrábějí zrovna. Ono třeba ty fejky, to je taky velice složitý, protože některé věci oni vyřadí, že nejsou ta premium kvalita, jsou jakoby v té druhé linii a teď tady ani není v Čechách někdo, kdo by to reálně uměl moc poznat. Takže my jsme se spíš zaměřili, jak jsem říkal, na ty menší značky, které ještě v Čechách třeba nejsou tolik známé, investujeme do marketingu a pomáháme je prodávat vlastně. To znamená, postupně budujeme několik značek, které nám připadají, že mají do budoucnosti velice zajímavý potenciál. Důležitý je copy, znáte to ze slevových serverů, je to strašně důležitý o tom, jak napíšete ten deal, jak to těm lidem přiblížíte, jak je navnadíte, jak je vtáhnete do nějakého příběhu. To jsou všechno strašně důležité věci u fashionu. A samozřejmě fotky. My pořád investujeme teď víc a víc peněz do toho, že zlepšujeme to focení. Teď budeme mít větší fotostudio. Přešli jsme třeba na figuríny z nějakého důvodu, protože někoho ty modely, jakoby nesednou vám ten model, jo? Takže ta figurína, kde ten je vidět jenom korpus, jenom to oblečení, tak jako vlastně víc prodává. Jako viděli jsme to i na konverzích. Použitelnost. Třeba Zappos, já nevím, jestli znáte Zappos v Americe, tak ty mají na čtení stránky musí být pod 3 sekundy, jako jeden z klíčových parametrů. Dell má třeba 3,5 sekundy. To znamená, to, jak rychle se načte stránka, je strašně důležitý, nejenom z pohledu toho obsluhování, ale ty lidi nejsou ochotni moc čekat. S tím třeba my máme ještě nějaký problém a pracujeme na tom. Vlastní sklad. My jsme původně se chtěli s někým domluvit tady a byl to jeden z těch momentů, který nás posunul o kus dál, protože jsme už byli domluvený s jednou firmou, že nám budou outsourcovat plně sklady. A den předtím, než jsme tam začali navážet, to z nějakého důvodu vybouchlo. A pro nás to bylo jako takový
tak co teď uděláme? Budeme vybírat dalšího partnera, anebo se to naučíme dělat sami, což znamenalo nakoupit regály, zavést software, naučit lidi s čtečkama potom, všechno takové ty věci, jako které jsme třeba dokončili teprve před 3 týdnama. Jakoby takový to, že opravdu už tam běhají lidi se čtečkama, příjem, všechno, dodavatelé si dodávají EANy. Další problém v módě je, spousta dodavatelů nefunguje dobře s EANama, protože tam taková variabilita produktů, že tím, že zase tam jsou jako lidi, kteří to máte tričko, velikosti, barvy a ještě motivy, takže máte obrovskou variabilitu těch věcí. Takže jenom tohle a kontrola těch věcí je jako docela vyšší dívčí, musím říct. Logistický partner, tam jsme si, ono to zní jako divně, my jsme třeba vyhodili poštu z našich stránek a všichni říkají, proč nemáte poštu? A samozřejmě je to blbý pro někoho, na druhou stranu třeba ta pošta pro nás měla výrazně horší výtěžnost těch věcí, jakoby těch zásilek, protože ty lidi se to nevyzvedli třeba nebo ani nevěděli, že jim to přišlo, že pošta jim to hodí do schránky a třeba pro nás mnohem líp funguje DPDčko, nebo zkoušeli jsme i PPLku, ale DPDčko nám funguje jako velice dobře, máme s nima dobrý vztahy a víme, že se fakt snaží to dodat těm lidem, domluvit se s nima na telefonu, kde jsou, kam jim to mají odvést jinam a tedy to znamená výrazně vyšší výtěžnost toho, že to fakt prodáme. Jedna věc je prodat to na tom webu, to už jsme uměli od začátku dobře, ale druhá věc je to dodat. Zákaznická podpora, jo, to je, jestli s někým chcete dělat, zavolejte tam, řekněte jim nějaký problém, vyzkoušejte si, protože tohle všechno má obrovský dopad zpátky na ty konverze. Výdejní místo, jo, tam my jsme odevřeli takovou věc, že jsme na Hlaváku udělali vánoční výdejnu radosti. A takhle to vypadá v reálu už, akorát tam, a teď tam chodí lidi a vyzvedávají se, protože jsme si řekli, Hlavák je hub, je to prostě na metru, je to na vlaku a každý den tam proteče 90 000 lidí. A tam se zase ukazuje, že jenom zavedení třeba Hlaváku jako dalšího výdejního místa nám zvedlo konverze, já nebudu říkat o kolik, ale o dost. Jo? A plánujeme jakoby další místa a ten Hlavák není jenom výdejní místo. Jaká je největší bariéra v prodeji hadrů, abych si to koupil? Prostě lidi se bojí to koupit, jestli mi to bude. To je prostě, tam jde o to zlomit toho člověka jako na ten první nákup, aby si to zažil, vyzkoušel, přijde mi to druhý den, dokonce ten samý den na výdejní místo. A teď tam máme třeba i kabinky, oni teda asi, jo, tady je to vidět, tady na té fotce jsou, zatím jsou kabinky taky. Takže tohle byl třeba projekt, že jsme ho vymysleli a zrealizovali asi za necelý měsíc a domluvili se s těma grande stacióny, což jsou teda strašně drahý. Ale přijde nám to jako strašně důležitá služba, která nám pomůže protáhnout tu křivku nákupní až opravdu 23., kdy jsem schopen objednat 23. odpoledne si to na tom Hlaváku vyzvednout. Jo. A plánujeme další, protože nám tohle připadá jako velice důležitý model v tom nakupování módy, v tom strachu, vyzkouším si to, když mi to není, nechám to tam, nic se neděje, všichni se na mě usmívají, ty lidi se jako často omlouvají, jim říkají, to je v pohodě, to je jako, takhle to má být, tak si objednejte klidně dvoje boty, jedny nám vraťte, jo. Což jako další věc, že třeba vracíme poštovný opravdu zpátky poctivým na účet, to znamená zaplatí poštovný k nám třeba 100 a my jim zaplatíme i poštovný zpátky, který jako bereme podle ceníku České pošty nějakých 65 korun, takže paušálně platíme poštovný zpátky, takže říkáme, je to stejný jako v kabince, prostě není vám to, tak platíme tam zpátky my, je to... A tím se dostávám k tomu nejdůležitějšímu, co vás asi bude zajímat. A nevím, jestli balík, jo, tam u té módy je strašně důležitý a my to vidíme třeba na remarketingu, že hrozně dobře funguje, jak ten člověk už s náma má nějakou zkušenost a když vy mu začnete ty kampaně ukazovat, tak jakoby ta konverze tam někde úplně jinde. Jo, to znamená, ten náběh třeba je relativně pomalej, ale ve chvíli, kdy ty lidi už to znají, tak tam už je to dobrý. Tam už jako z hlediska konverze se dostáváme na třeba trojnásobek té klasické konverze u nových lidí. Tak, tipněte si, a tady rozdám zbylý 3 karty na 20% slevu. Tipněte si, který ten banner má největší CTR-ko,
Čau, Terko. Tak. To bylo co? To byly ty boty? A schválně ještě druhý, tak si to zapamatujte. A druhá věc je, který z těch banerů má největší konverzi potom do prodeje? Konverze, to znamená, už přišel k nám a pak nějaká část z nich nakoupí. Jo? To je ta konverze prostě do toho finálního prodeje. Tak si to zapamatujte, co jste měli. Tak tady já pošlu takhle tři karty a nebojte ještě, a když tak, kdo si typnul správně, si je vemte. A tady vidíte, že samozřejmě třeba z hlediska té konverze ty kabelky fungovaly výborně, ale třeba fungovaly výborně i ty šaty, i ty čepice, zatímco u těch bot z nějakého důvodu už se ty lidi třeba trochu víc bojí ve finále, jo? Že se podívají, zaujme to, ale už třeba nejdou do toho finálního kroku. My jsme, já trochu přetejkám, ale už, jo? Dokončím. Děkuju. Tohle je, my jsme připravili teď stránku, kde si můžete klasicky naklikat nějaký widget. Můžete si to pak vyzkoušet na Zootu, dole v patičce vydělávejte s námi. Vlastně si tam můžete říct obsah banneru, to znamená ten banner, jestli generujete pro ženy, pro muže nebo pro obojí. Můžete si vybrat, jestli chcete nejprodávanější, úlovek dne máme zvlášť a máme nejnovější. To znamená, máme tři druhy jakoby těch widgetů a pak jsou tam, já nevím, asi 5-6 formátů. Samozřejmě, kdybyste potřebovali přidělat ještě nějaký speciální, zkuste to. To, co říkala kolegyně, co všechno se dá dělat, tak teď s někým děláme přesně to, že mu naskládáme kolekci na míru. Jo, to jsou věci, že třeba vybereme té cílové skupině ty věci, naskládáme vám ji do kolekce a ty lidi můžeme posílat rovnou na landing page té vaší kolekce. Kdybyste byli ultra super zajímaví pro nás, se třeba udělat i ta exkluzivita na nějakou dobu. Věci se dají asi vymýšlet, my sami se v té modě ještě trošku učíme. Tady ty banery, samozřejmě všechno se to načítá dynamicky, což pro nás jako nejtěžší bylo graficky to udělat tak, aby to furt dobře vypadalo, ale bylo to dynamický, jo? Protože to je jakoby, když máte načíst jinak vypadají boty, jinak čepice, jinak šaty a vlastně s tímhle jsme si docela dlouho hráli a proto nám to tak dlouho trvalo, to testování a jestli to vypadá dobře na všech produktech. Takže tohle máme, jsme schopni něco vymýšlet, jsme schopni u té provize, tak teď se dostáváme k tomu business modelu. Tabulka. A já jsem si vzal takový dva příklady. Jo? Jedna je, že budete mít vysoce afinní skupinu a druhá je, že ji máte nízkou, že prostě to střílíte blbě, jako plošně. A ono je to tam potom hrozně vidět v těch příkladech toho, jak to zhruba bude fungovat. To znamená, click-through rate bude, měli jsme i na Seznamu třeba 1,5%, jo? Když byli jsme třeba na Supru, byla docela dobrá cílovka, banner, který sednul té cílovce 1,5% CTR-ko, což i na Seznam si myslím je dobrá. Kdo má dneska 1,5% CTR-ko? Takže tam, když se to takhle jako přepočteme, že bychom do toho dali třeba 5 milionů impresí, stojí ten vklad nějaký CTRka, je poloviční v té nízký, počet kliků, konverze do toho prodeje, počet prodejů, koeficient 40 dní, protože ty lidi se vracejí a nakupují velice často znovu. Jo, ten model hodně se liší zase na té skupině. Máme lidi, kteří nakupují třeba i několikrát týdně, což jsou opravdový paní, že třeba volá a nechá si pak slučovat 3 objednávky, protože za víkend udělala 3 objednávky a tak dál. Počet prodejů, průměrný nákup se bude i lišit. Ten průměrný nákup je tam v tuhle chvíli někde kolem těch 1200, ta klasika, ale u těch nových lidí to samozřejmě bude míň. Provize z prodeje v tuhle chvíli v tom afilu je nastaveno 11% plus pro vybraný partner je 0,5 koruny za klik. Takže klidně a jsme otevřený tomu si říct, tak jo, jsou Vánoce, pojďme to vyzkoušet, zvedneme to třeba, se domluvím s kolegyní a zvedneme to na
A dáme tam variantu, dá se dělat, já tomu vůbec nerozumím, ale jo. Takže můžeme mít třeba 11 plus kliky a potom, nebo můžeme mít 15. Tak a takže to tam dodáme, uděláme si Vánoce a takhle vám to vychází potom v té ceně a je to zase velice orientační, jenom jsem chtěl demonstrovat, jak se hrozně liší to, když to budete dělat dobře a když to budete dělat ne tak dobře a pojďme klidně vymýšlet něco, jestli řeknete, máme nápad, pojďme udělat mailing, protože ty mailingy dobře fungují, pojďme si s něčím vyhrát, PR články nám hrozně dobře fungují, kde se baví, jak, jako který věci jdou třeba k sobě a tedy. Prostě můžeme klidně vymýšlet. A poslední, nekupujte zajíce v pytli, vyzkoušejte si nás, to znamená, kdo napíše na afil, doufám, že už ho vytvořili, tak my vám pošleme voucher. Nevím, jestli, já jsem tam teda asi třeba obrázek 500, to vypadá moc hezky. Tu 500 bychom vám ale asi omezili na trošku nějakou výši toho nákupu, přece jenom Vánoce, ale taky musíme něco vydělat. A nebo si prostě vám pošleme třeba 20%, abyste si to fakt vyzkoušeli, zažili, jestli vám to funguje, jak jste byli obsloužený, vítám veškerý zpětný vazby, já se neskrývám za nějaký lidi, takže klidně mi pak zavolejte, napište, nenapsal jsem sem telefon, tak ten ještě musím nějak, jak to uděláme, tak já ho tam napíšu někam. Nebo prostě napište ladislav@zud.cz, to je můj mail, tak tam klidně můžete napsat. Máte to za sebou, ještě jsem si vzpomněl na jednu důležitou věc, co všechno děláme v tom marketingu okolo, že to jako různě podporujeme, tak samozřejmě děláme printy, akorát, že vy chlapi se k tomu moc nedostanete, protože asi nečtete tolik ty dámský časáky. Ty, jenom ještě rozdělení chlapi ženský. Samozřejmě, že ženy jsou pro nás ta hlavní cílová skupina, to je ta plášť, kterou teď dobýváme. Nicméně pro chlapy už toho taky docela, já už jsem nazvu to taky docela dost věcí nakoupil. Příští rok budeme mnohem víc ještě tlačit ty chlapy, protože pro chlapy existuje spousta zajímavých segmentů. Distribujeme tady třeba i boty Frank Wright, které jsou fakt dobrý a stojí dobrý peníze a postupně budeme rozšiřovat i ty chlapy, ale ty ženy jakoby bez obalu teď fungují velice dobře a už se s náma potkávali na různých místech. Od časáků, od toho, že třeba děláme různý srandy, různý virály, běhaly holky třeba s taškama po Praze a Brně, udělali jsme takové dvě destinace a chodili do těch kaváren a všude nosili ty tašky a já jsem třeba zjistil, že ženy se opravdu často baví o módě. No, překvapivé zjištění, ale došlo mi to ve chvíli, kdy jsem jako trošku se zbystřil teď na tenhle segment a zjistil jsem, že třeba za jeden týden se mý ženy zeptali 3 neznámý holky na ulici v kině někde, kde si něco koupila. Dovedete si představit, že by chlap přišel k jinému chlapovi a zeptal se, odkud máš ty ponožky? A jako, je to fakt zajímavý fenomén, jako, jak polarizovaný je svět mužů a žen a dochází mi to až se Zútem. A je to jako velice zajímavá zkušenost, jako měl v jednom filmu, kdo to byl, Mel Gibson nebo někdo, po čem ženy touží, jak se tam depiloval, tak už taky mám občas takový pocit. Děkuju.